Těšíte se na akci? Samozřejmě. Těšíme se. Hlavně doufáme, že lidi se těší a že si uděláme dobrou reklamu. Jo. Připravená v plné formě. Paráda. Kůry poskytujeme až po třetí sklence vína. Jak se těšíte na akci? No, těším, zvědala, co se to vznikne. Moc je to, mě bych zabírala.